sponzor pořadu Entropiq. Ahoj lidi, tak dneska uvidíte můj den, jak probíhá. Tak koukejte. Jdeme na trénink. Takhle uvidíte, jak probíhá můj den. Denně dvakrát tréninky, ráno vždycky kruháč silový, nebo fyza, nebo i fyza i síla může říct. A potom v oběd nějaký odpočinek a večer sparingy a nějaká technika. A takhle celý život probíhá můj každý den. V sobotu, neděli je jenom jeden trénink, občas takový na kole zajedu, potom zaplavu 2 kiláky, kolo taky 30 až 50 kiláků. A v neděli taky jedu na fízu nebo něco takového. Po zápase, před zápasem a furt makám. A furt to stejný. Teď mám zápas, takže teď mám víc motivace a víc makám. No. Každý večer hraju Dotu. Counter-Strike jsem dřív hrál, teď jakoby, když bude nuda, takže zahraju, ale jinak jakoby Dotu furt hraju, takže skoro můžu říct každý den 2 hoďky, hodinku a půl, 2, to mě uklidní. Nemám žádný rank, tam musíš kupovat, musíš tolik hrát a tak. Já hraju pro sebe, tak nepotřebuji nějaký rank, ranking a tak. Mám s klukama svůj tým, 2-3 lidi takhle do skupiny, vždycky zavoláme si a hrajeme. A tu Dotu jsem hrál ještě první, nevím, před 10 letama. První Dotu a potom druhou jsem pak zkusil, hrál a potom jsem nějak přestal. Jak byla teďka karanténa, takže zase jsem začal hrát. Miluji auta, mám Kia 8 a 6 jsem už dal prodávat, teď čekám na nové auto Bentaygu a máme ještě Ferrari všechny, takže nestěžuji si. 200 korun. Jsem tě přivez. Tady mám sklad, mám všechno tady. Máme teďka soustředění, takže postaral jsem o kluci a vzal jsem od svého partnera BCAčka, proteiny, suplementy. Takže vidíš, jak říkám, po všech starám. A tady nám máme náš gym, MMA Monster. Jdete na mocný je zakaz a tady a kačku. To je strejda Lukáš. Můj trenér na postoj, na striking. Učí mě lidi vypínat. To je on. A je to jeden z prvních trenérů, jako Petr Monsekniže, tady Lukáš Barta. To je jiný hry, co? Na počítači. Rozcvičku. Už jsem mrtvý, to bylo 5 minut asi. Bylo rychle kolečko, nějaké rozcvičkové. Už jsem skapal, ale zabereme ho potom raz na deathmatch a po 5 minutách budeme mít takovou ruku. Ale ještě, že mě nepočul. Jak to šlo? Nevládzem premýšľať. Daj mi pokoj. Jakoby, neviem koľko sme trénovali reálne. Možno 5 minút, možno 30, fakt nemám pojem o čase. Som totálne to tempo, ktoré je tu akoby fakt tá najvyššia československá úroveň, v podstate už svetová, tak to sa ako nedá porovnávať. To, čo vlastne on dáva ako rozcvičku, tak ja to mám ako kompletne celý tréning a bez šance to vydržať. No, chce to makať proste, no. A už mi daj pokoj, už fakt. Strašná bolesť. No. Tak, aj sa vekne. Proč je Barta, kde je? No, protože se skloubil talent a jeho cílevědomost, skloubily se prostě jeho práce, která vyžaduje opětování se každý den a samozřejmě odhodlání jako toho, že prostě musíš překonávat bolest, musíš překonávat různé překážky, které souvisí s tím sportem a určitě samozřejmě ten talent, který tam u něj je, no. Protože vždycky, a to ví každý sportovec, se jako posouváš tím, že každý den pravidelně makáš, trénuješ a pak postupně se zvedáš a když si udržíš prostě tuhletu morálku tréninkovou, tak pak se projeví výsledky za pár let, no, a pak už to má dělat 5 let minimálně, že jo. Já a hry, no, tak nesmím to být míčový. Ale tak samozřejmě ty střílečky, ty jsme hrávali jako před 20 lety asi, nebo kolik nám bylo, no. A tak to byly starý Half-Life, Sin, co tam ještě tenká bylo. Samozřejmě ten starý dům, že jo, to se hrálo, takovýhle, no. Ale určitě se považuji za amatéra, než za nějakého profíka. Váš nejlepší hráč, jo? To ne, no. Tak když zlomím mu ruce, tak... tak to je jediná možnost, jak by to mohl porazit. Aspoň jednu, hej. Ale ve fotbale se říká, kdo leží neběží. Kdo leží neběží, no, ale to tady bys jako... Kdo je Barcelona? Tak to je vidět, ne? Nevadí, potom půjdeme běhat. Dneska byl tam u mě jeden ten kluk, který říká, hele, tak dám si trénink a potom dal jenom rozsvíčku, půlku rozsvíčky a už byl v prd... Tak jako byl, hele, cípal, tyhle. Už mi dodává 6-0, tak jsem asi... Nebo takhle 5-0, díky. Tak tady pán chce... Ale já jdu taky, no, nemohl si dát celý. Já bych taky s tebou nevydržel celý, ty. Ale já si můžu pomoct klidně. No! Go! Ty! Co to dělá? Ostaň, ne? Ne. Co to dělal? Jako to byla akcička, ty, v 86. Dobře. Jej! Tak máme aspoň jedna. Jedna. Konec. Dobře. Tak o tom odstačíme. Budeme střílet. 4. Taky budeš střílet? Na co ty vole? Ty vole, že to platím, ty vole. Jo, ty platíš, ty vole, ty škrde, ty vole. Zaplatíš, ty vole. Entropiq. Sponzor pořadu Entropiq. Rubr 22, 675, 70. Šedou. Podle nějaký doby webů v Čechách jakoby hodně používali, ne? Jakoby, že policajti i teď používají, ne? Hodně. Mají model 75, ale ne tenhle. Mají obyčejný, tohle to je sportovní speciálka. Jo, aha, a rychlost střílí nebo jak to? To záleží podle prstu. armády. Glock to je obyčejný Glock, ne? Glock je 45. On jiný neexistuje než obyčejný teda. Ne, jako oni jakoby trošku předělávají. Mám kamaráda, který má trošku předělaný poušť, něco jako tady je předělaný. Ale ty kokos. Na ty zkoušky vlastně se strefuje 50 cm kruh na tuhle vzdálenost. No. Takže pětina dolů 4, ano, tohle dolů, tím to nabijete. Američtí piloti to měli tuhle zbraň jako záložku v letadle. A střílí. No, držíte pravá ruka, levá ruka a tím prvním článkem opravdu s citem. Mělo by to překvapit ten výstřel. Tyvo, rozstřelil si ho, tyvo. A v Counter-Strike to máš dobře, tyvo. Smith-Wesson 44 Magnum. Nádhera. V podstatě velká rána do ruky. El Capitán, to jo. Jo, Clint Eastwood, ano, to používal, ale je to opravdu velký kopanec. Desítka. Druhá. Třetí. Devítka. Super. Nevím, ale máte tam 4 desítky. Tak to zase na Slovensku. Já udělám... Jeden. Dva. 3, 4, 5. Pomalej, normálně. Jej, co mě blátíš, ty vole. Škorpion. V podstatě civilní verze, to znamená pistole, ač to nevypadá, tak je to taky pistole. To znamená, že to spadá do stejné kategorie jak tohle. Dělá se i z delší hlavní, pak už je to samonabíjecí puška. Tady miluji tohle místo, nějak mám, když jsem přijel 9 let zpátky, tak jsem poprvé objevil to místo, tak tady jsem na Jirstikovi bydlel a omylem jsem dostal, takže doteď, když jsem neměl nic, jsem běhal a vždycky přál, že aspoň vydělám na byt, zaplatím normálně za pokoj, kde bydlím, na jídlo a tak, ale dneska mám všechno, díky bohu, ale furt sem běhám, protože je to pro mě nějaký vztah, tady to místo, takže nějak tak miluju to místo a v podstatě krásně je vidět krásnou Prahu, kterou miluju, bez kterou nemůžu žít. Jsem často chodil sem, seděl jsem tady, viděl jsem tam tomu baraku. Tam. A vždycky jsem chodil, tady seděl jsem a vždycky přemýšlím, říkám, hele, tak snad všechno podaří se, nemusím jet domů, i když byly těžké období. A když jsem běhal večer tady s maskou, běhám v masce, jakoby taková plynová maska nebo na sport, zlepšuje tě kondici. Ale vždycky sedějí večer, když je teplo, tak volí trávu a tak nade mnou vždycky smáli. Tak jsem říkám, dobře, ještě čas přijde, že o mě všichni uslyšíte. Takže dneska je ten čas. Není to nádherný, krásný, ne? Takhle probíhá můj každý den, dvakrát tréninky a sledujte naše sociální sítě a buďte s náma. Čau.